Takže, ne, zahrajeme se na schovku. Zahrajeme se na schovku. Ale já nemůžu být já musím být domů, protože já musím nachystat do toho Egypta. Tak jednu schovku dáme. Jednu schovku. No dobré, ale rychlost. Ale Jane! Jane! Jo, ale nemůžeme tu hrát. Tohle my Ale přišel nováček. To není nováček, to je náš spolužák. Uděláme to, že ten, kdo má mobil, tak bude mít mobil a bude jakože mít tak a bude jako příšera, ne? No. Že až to je lepší, že až... Je to dobrý nápad lidi? Je to dobré? Napište do komentářů, jo. Co? No, takže jdeme točit asi. Ne, tak ty budeš baba, protože máš mobil. Ne, baba ne. Ne, já ne. Já taky mám mobil. Schovku. Já ne. Ne, ale Kamala ona má mobil, tak ona. Takže ne, já ne. Já ne. 3, 2, 1, já ne. Já ne. Míšo, Tak ty, prosím. ne, dej mu mobil. A dáme dobrou rozlučku. Ale jako ty musíš. Dej mu mobil, protože... já jdu. Tak jo, dobře. Tak jo, počítej. A já tě budu pak natáčet, jo? Tak jo, počítej, dělej. Já jsem tady taky. Musíme být potichu. Vidíte tam něco určitě. Ty vole. Pardon. Takže jste nic neslyšeli, jo? Jo. Lidi nesmí nás najít. A když tak dejte odběr like. Za 20 nebo 50 lajků uděláme to nejlepší video na světě. Ano. Ne, dejte 2000 lajků. Nebo 1000, nebo 500. Kdo to byl? Fakt. Jdem se zapíkat asi. Jdeme se zapíkat! Piky za sebe. To bylo dobré. Nevadí, Míšo. Ne, tady tak bude znovu Míša. A teď my... počkej. Míša, budeš znovu a my se nebudeme schovat tam, jo? Já musím jít domů. Protože já se musím jít chystat. Aspoň jednu poslední, prosím. Jednu poslední. Ale víte, Pro vás to on bude můžu udělat. příšera. On bude příšera. Jo, ty nás budeš, takže počítej, jo? Lidi, pro vás to A udělám. ty budeš příšera. Takže, A ty budeš se takhle hýbat. A koho chytneš tak? já? Ne, on. Jo. Prostě on se bude takhle hýbat, jakože ho někdo posedl. A koho chytneš? Ne, ty musíš počítat. Musíš počítat, všechny? ty musíš počítat a pak budeš příšera. Ne, hej, já vám něco řeknu. Míša bude monstrum a ten toho, kterého chytí, je s ním. OK. Ty si lehneš na 10 sekund a my se zatím my musíme, můžeme ale jít pomalu, jo? utíkat, než řekneš mámče. My můžeme jít před ním utíkat. Dobře, tak jo. A Protože musíš se nás dotknout, jo? Takže si sedni, zavři oči. Takže je to hoňka. Tak si zavři oči. Jedu tady, děcka. Neboj se. Tady uteču. Pojď, tady uteču. Jsme tam a tam je někde Míša. Pojď.
Jo, natočím, no. Jedu taky do skříně. Já jsem tam zdrhl. Já vím, že bych se mě tam doháněl úplně. Tak a my jsme v Víš, vyklešeš ty. No, ale na trávě. Když já se bojím, že nás někdo zavře. Že prostě tu přijde máma. A jo, vlastně. Počkej. Já vám dal internet, More. Já vím, kam zdrhnem. Abychom mohli natáčet. No, já ještě asi půjdu. Jo, já taky. Takže lidičky, tohle je konec videa. Ještě se musíme rozloučit, pojďte. Takže čau tady. Čau! Čau! A hodně štěstí do Egypta! Jo, díky. A pište do komentářů, já mu to pak pošlu. To je moc. Pa, pa. A my pošli na